Tohle je konec dnešní slepičárny, se mnou tady byla moje kolegyně druhá, ranní slepice, Janča. Tak já se s váma teda loučím, já už tady chytám záchvaty kašle, takže já už se jdu asi odslepičit od krchlat. Takže pozor na to, pracujte na své imunitě, otužujte se, jeste ovoce a zeleninu, doporučuji zázvorový čaj, aby vás taky neschvátila nějaká chcípavka. Každopádně, pokud by vás něco zajímalo, trápilo, co byste chtěli probrat, napište nám buď na náš Facebook nebo na náš e-mail info@mradio.cz a my si zase pro vás příště vymyslíme něco pěknýho. No a příště už tady bude kolegyně oficiální slepice Anna Obrš Monča Nevolová, takže doufám, že si dámy dobře pokvokají. Jako vždycky. Jako vždycky, já když zase na nějakou úžasnou bejkárnu a slepičárnu přijdu. Moudro hlavně. A samozřejmě to moudro dámy, ano, tak jim to předám, že? Mějte se krásně, udělejte si to hezký, buďte na sebe hodný hlavně. A hlavně se mějte rádi. Láska a mír pro všechny. Čau. Čau.